Protože i v té anketě se objevila skutečnost, že někteří z vás vzpomínáte na narození svých dětí a objevuje se to tam několikrát. A někdy ta radostná událost narození dítěte může být ale i malinko skalena tím, že se dítě narodí s nějakým, řekněme, zdravotním znevýhodněním. Stalo se to také paní, která se jmenuje Teresa Robinson, které se narodil syn Ondřej s těžkou komplexní srdeční vadou. Život mu zachránila série složitých operací a přestože mu lékaři zachránili život, Teresa Robinson i na základě těchto zkušeností si uvědomila, jak nedostatečný je u nás systém pomoci, který by takto zkoušené rodiny dokázal podpořit. Založila proto organizaci s názvem Srdcem Robinson. Těch možností je spoustu, v jakých situacích k nám rodina přichází. My hodně pracujeme právě jako s emoci, se strachy, s emocemi, se strachy. Do toho je tam nejčastější jako a palčivý téma jako strach ze ztráty, nějaká vlastní smrtelnost, smrt jako obecně. A samozřejmě i ten time management té rodiny ve chvíli, kdy ta rodina už má nějaké sourozence v té rodině, že je potřeba na ně taky nezapomínat, protože i oni potřebují být jako někdy pro nás tou jedničkou. Ten člověk samozřejmě s námi jako mapuje celé to téma, proč se mu to děje, jestli ten strach je opravdu jako o to dítě, které je třeba v nějaké život ohrožující diagnoze, nebo jestli se bojí o to, jak on to zvládne ve chvíli, kdy ho ztratí. Jejich pomoc vyhledali také rodiče malé Aničky, která se do péče lékařů dostala krátce po svém narození. První věc, která byla, bylo, že se narodila, měla jeden paleček na noze navíc. Už v 10 měsících musela jít na amputaci toho palečku, muselo se to vyřešit do té doby, než začne chodit, aby jí to nedavadila do botiče. A v té době si sedla. A jak si sedla, tak my jsme viděli, že má na zádech bouly. A začali jsme to řešit a zjistili jsme na základě různých jako vyšetření, rentgenů a podobně, že má teda různé deformity na páteři a na hrudníku. Když nám pak jako řekli, zhoršilo se to, není dá se říct vyhnutí, tak samozřejmě to byl jako veliký šok a jedno z rizik s tím, s tou operací spojený je možnost třeba i ochrnutí. Takže toho jsem se hrozně jako bála a cítila jsem, že abych já aniž se mohla být tou oporou, že potřebuju někoho, kdo by mě pomohl se na celou tu situaci, ať už na tu operaci nebo případně, nedej bože, to, co by se mohlo stát, doby mě dokázal na to připravit, abych já mohla pro tu Aničku tam jako fungovat. Těch rodin je víc než dost, jo. Jako každá desátá rodina si vyslechne zdrcující zprávu o tom, že jeho dítě má vážnou nemoc, možná se nevyléčí, možná taky zemře. Vychází to na nějakých 13 000 rodin u nás v České republice, takže se domnívám, že naše práce bude určitě potřeba, protože ten systém v České republice je plošně pro rodiny nedostatečný. My v tuhletu chvíli jako navazujeme na řadu dalších organizací, jako jsou centra provázení, raná péče a tak dále. Jsme jako takovou doplňkovou službou i k té rodící se podpoře té paliativní dětské péče, která tady u nás jako hodně jako vzniká. Vznikají nové koncepce, vznikají prostě další a další nová pracoviště, které se zabývají tou dětskou paliativní péčí, která je i vlastně pro nás jako důležitá, protože jsme jejím nějakým dílem nebo součástí, byť jako doplňkovou službou.